Jako první mi svůj názor a svoji volbu řekne Chris. Proč jsem si vybral tohleho, nebo to člověka? Protože si myslím, že může mít jako nejvíc šanci tady. A já hlásím pro Sandra, aby tady zůstal. Mm-hmm. Děkuji ti. Majko, teď ty. Tak vyberám si člověka, který mi tu bol zatiaľ asi najbližšie, pretože mali sme spolu najviac nejakých konverzácií a myslím si, že posledné dni, alebo teda dni, ktoré sme tu strávili, sme sa tak najviac podporovali a celkom sme si sadli, takže vyberám Mari. Jeden hlas pro Sandra, jeden pro Mariam. Natálie. Pro mě to opravdu není lehký rozhodnout, protože jsem tady doteď byla vlastně nejkratší dobu a vyhazovat někoho, kdo tady vlastně byl od začátku, mi přijde dost nefér. Nicméně si myslím, že by tady tento člověk měl zůstat, protože tady má docela silné spojení, nebo respektive myslím si, že by to mohlo fungovat a proto bych chtěla, aby tady zůstal Lou. A na řadě je Claude. Já asi nebudu opakovat to, co už tady bylo dvakrát řečeno. Vybírám Sandra. Je to jasné, ta matematika nelže, tady dva hlasy má Sandro, jeden hlas má Mariam, jeden hlas má Lou. Sandro, tebe ostatní zachránili a ty zůstáváš ve vile. Můžeš si sednout. To, že ti ostatní zachránili, svědčí o tom, že možná si tady zatím sice nenašel lásku, ale přátelství evidentně buduješ dobře. Není aspoň tohle dobrá zpráva? Jako, jsem neskutečně rád za to, že řekli moje jméno kluci a toho si neskutečně vážím. Lou. Mariam. Váš čas ve vile je sečtený. Jaké jsou vaše pocity? Určitě mě to hodně mrzí, protože si myslím, že jsem poznala skvělé lidi. A byla jsem tady se všemi strašně moc ráda. A děkuju za všechno, za to, jaký jste holky, jaký jste vy kluci. Mrzí mě, že jsem všechny nestihla poznat, ale věřím na to, že všechno je tak, jak má být. Takže asi byl můj čas. Lou, stejná otázka na tebe. Tak byl to absolutně surreální čas strávený tu. Zážitok, který už člověk asi nikdy nezažije. Všetkých jsem tu mal rád a bylo mi s těch spoznat. A doufám, že ještě uvidím, keď raz vidíme všetci. Já vám oběma strašně moc děkuju za tu neskutečnou energii, kterou jste přinesli do téhle party. Každý z vás je důležitým článkem, ale bohužel budou přicházet noví a noví lidé a častokrát se bude stávat, že třeba se berou místo těm, kteří už tady byli. Ostatně to se stalo i dneska večer. Přeju vám strašně štěstí, abyste tu lásku našli venku. Já věřím, že třeba i Love Island k tomu mohl pomoci a že už si vás tam někdo vyhlídl a že na vás třeba čeká. Mějte se krásně a ještě jednou děkujeme. Máte prostor na to, abyste se všemi potom rozloučili, zbalili si svoje věci a jako první opouštíte Love Island. Vám všem přeju klidnou noc a můžete se rozloučit. Jsme taky hezký status quo mezi mnou a mezi Mariam, který byl postavený na spoustě společných prostě věcí, společných pocitů. Nebudem nikomu lhát, je to tady prostě divočina.